Ahojky, já vás vítám u dalšího videa, jmenuji se Teli a dneska jsem si pro vás přichystala video na téma týden s knížkou. Teď vůbec netuším, jaký knižní týdeníček to je, kolikátý, ale pojďme se do toho pustit, ne? Tak jo, já jsem teďkon tenhle ten měsíc byla docela na tom s knížkama špatně, protože jsem prostě asi 3 jsem nedočetla, začala jsem je číst, nedočetla jsem je, byl to Stařec a moře, pak myslím, že to bylo, teďkon tady držím knížku Druhé město, což mě teda hodně mrzí, že jsem to nepřečetla, teda nedočetla, protože si myslím, že ta knížka by mohla být i dobrá, ale mě to nechytlo, já nevím fakt, jestli je to kvůli tomu, že nemusím fantazy, ale pak vám za chvíli řeknu víc. No a právě, že jsem teďkon jakoby hrozně knížek vynechávala a bylo to docela se mnou hodně špatný s knížkama, teď se to snažím dorovnat, ale já jsem hlavně chtěla říct, že důvod, proč jsem teď hodně nenatáčela, bylo to, že já přestoupila na jinou školu z důvodu toho, že jsem to prostě už psychicky nezvládala, takže teď nebudu už studovat knihkupecký obor, ale začínám studovat cukrářku. Ano, určitě teď si budete říkat, ona byla na tak dobrý škole s takovým hezkým zaměřením a ty jde na cukrářku, cože? No jo, jenomže já to prostě už nezvládala, mám pomalejší tempo a celkově už toho na mě bylo moc. Takže vám jenom chci říct, že teď teda začínám studovat cukrařinu a jsem zvědavá, jaký to pro mě bude, protože se tam hrozně těším a hlavně se těším na tu praxi. Teď doma furt si něco peču a tak s mamkou. No a to by bylo jen tak na okraj, teda důvod, proč jsem teď hodně natáčela. No ale pojďme teda ke knížkám. Vlastně tady pro vás mám dneska jenom 2, protože jsem říkala, že jsem toho moc nepřečetla, prakticky jsem za září přečetla jenom tu Stříbrnou zátoku, za září a půlku zhruba října. No a nedočetla jsem teda knížku od Michala Ajvaze, českého autora, Druhé město. Knížka je fantasy a já jsem na sebe naštvaná, že jsem ji nedočetla. Já jsem teda jakoby se nedostala ani do půlky, jo, a to mě hrozně mrzí, protože si myslím, že to byla knížka jako dělaná pro mě, luštilo se tam písmo a je to vlastně o hrdinovi, který v antikvariátu v Praze objeví knihu, která nemá autora a ani název a on začne pátrat, odkud ta kniha pochází, až se dostane vlastně do takového prostě záhadného města, který nikdo nezná a hrozně se mi líbily ilustrace. Fakt nic jiného mě nějak ani nezaujalo, ale ilustrace ty se mi moc líbily. Takže já vám teď tady ukážu nějakou ilustraci. Fakt ty ilustrace jsou krásné, jenom já teď nemůžu nic najít. Třeba tohle to je moc hezký. Já doufám, že to vidíte. Snad to vidíte. Já doufám, že jo. A potom ještě se mi líbila i tahle. Ta vypadá tak zajímavě temně. Taková příšerka tam je. Takže to se mi líbilo, ilustrace fakt nádherný a to musím pochválit, je to teda z nakladatelství Petrov. Ale jinak nic jiného mě nezaujalo. Já myslím, že lidi, kteří mají rádi fantasy, by si to zamilovali a líbilo by se jim to. Já se celkově prostě za sebe stydím, že jsem to nedočetla, protože si myslím, že ta knížka by mě bavit mohla. Ale holt se tak stalo, no. Takže Druhé město jsem bohužel nepřečetla, ale myslím, že vám ostatním by se to mohlo líbit. Teďko na minulý týden jsem začala číst knížku Já a pan Darcy od Alexandry Potter. Bože, já nemůžu mluvit. Knížka se mi zatím moc líbí
a má zajímavý příběh. Já vím, že tuhle autorku teďkon hodně lidi kritizujou a celkově tuhle knížku nikdo moc nemá rád, protože říkají, že autorka má divný styl psaní, ale mě asi tenhle ten styl psaní zaujal a musím říct teda, že se mi knížka zatím líbí. Je to vlastně o Emily, která nemá moc štěstí ve vztazích a má kamarádku Stelu, která je taková praštěná a furt nahání kluky a Emily je spíš taková klidnější, no a má hrozně ráda knížku od Jane Austenové Pýchu a předsudek. Já teda Pýchu a předsudek četla a docela se mi líbila. Myslím, že si dám pak rereading. No a ona by hrozně chtěla mít muže, jako je pan Darcy, protože je jim pro ní vzor a má celkově hrozně ráda tu Anglii a líbí se jí i to, jakoby ten způsob toho života v Anglii. No a hlavně ta příroda. No a jednou vlastně Emily dostane pozvánku, já jsem zapomněla zmínit, že ona vlastní knihkupectví. Ráda čte a má ráda knížky a vlastní knihkupectví je vlastně jeho majitelkou. No a jednou na stole najde pozvánku, kde vlastně je to takový malý zájezd. A ona samozřejmě si místo toho, aby jela se svojí kamarádkou do Mexika, tak si vybere, že pojede na výlet do míst, kde žila Jane Austenová. No a to je zatím to jediné, k čemu jsem se dostala, ale zatím se mi knížka líbí a myslím, že ji určitě dočtu. Uvidíme. No každopádně teda ji zatím můžu doporučit. No a to by bylo pro dnešek asi všechno. Bohužel víc knížek nemám. Vy mi napište, co jste přečetli za ty 2 týdny. A jestli jste někdo četl například Druhé město nebo Já a pan Darcy a jak se vám to líbilo, tak se mějte krásně a ahoj!